Zdraví tě modrý obal. A je tady Šlarka a vítejte u prvního let's play, teda gameplay na hru World of Warships. Takže tohle je první gameplay, tak dotáhneme ho tak na 10 minut a doufám, že to se bude líbit, takže pustíme si nějakou hudbu, takže tak připojit. Aspoň já to hudbu slyším, ale no tak aspoň takhle. Tak, teďka máme hudbu a všechno. Takže bereme si NASA a bitva. Tak, já vás připravím o čekání, takže uvidíme se. Vidíte, před náma je pětková bitevka Krlana, to je myslím USA. Počkejte. Sorry. Čau, jsem zase tady, jak vidíte, hra se nám už načetla a my jdeme s radostí hrát. No ty jo. Když tak řekněte dalším youtuberům a takhle má znít pravý gameplay. Vidíte? No jak debil. Hele. Sniper bitch. No tak asi ne bitch. Hele, sniperneme tu věžičku. Tak ne. Hele. Počkejte. No takže tak hodně. Hele, jako obratnost to nemá moc dobrou teda. Hele, to máme nějaký torpédoboreček a proč je boreček? Tak už si můžeme říkat boreček, protože chci dřív, než jsem ho stihl zasáhnout, takže jako vážný main. Vidíte, tam kouká na nás, ale já koukám taky na něho, takže kuk, za chvilku bude pryč, jako kuk, bum, kabum, ha. Vidíte, kabum dost zabírá, hlavně ubránil cílu zasaženo, vidíte, a takhle vypadá normální světová válka. Vidíte? To máme zrovna bitevku. Hele. A teďka uvidíte. Koukejte se sem, jo? Sem. Pum. Vidíte tu vlnu obrovskou tsunami, tyjo? Tyjo. Ne. Počkejte. Tam se asi nebude slyšet, no. Počkat. Tam se ta hudba moc nebude slyšet, ale aspoň se z ní něco naučíte, no. Prostě NCS hudby jsou tam no copyright.
Slyšíte správně, no copyright. A to se vyplatí. Hele, koukejte. Já ho trošku vytrolím. Kdo je tady větší troll? Obama. Ještě, že se to nepočítá do achievů, jinak by jsem byl už v prdeli. Víte, kolik jsem jich je zasah. No, tak ten už chcíp. Já jsem chcípla. Hele, tam máme nějaký ostřelovač. No jako vždy vyhrajeme odpít tohle, to všechno. A tam. Vím, že mi to druhá naše bitevka neobsadí. Hele, vidíte toho kluka? Už nebude. Trošku. Hej. Čuk. No padej, ne? Ty jo. Vům. No. Hodnej. Pum. Bude to ještě větší pimp. Já tak tady je náš Sonic Vegas. Kropí to do něho jak do pána. Do párečku. Dušenýho. Hele. Maxtrix vydal nový video. Koukněte si na něj. No tak jdeme víc, ne? Kamo. Kapo. Yep. Jak vidíte, tak to je moc velmi... To je dobrý, že náš tým obsadil oblast C. Ježiš, kam zmizel? No sem. Ještě, že tak. Jinak by byl mezi hackery. Jedeme po trubkách ze doby nacistů. Chápete, ne? Oni mají nacistickou vlajku, já taky. Tak jdem po trubkách za doby padej, ne? Nacistů. Nepřátelský tým. Hele, já jsem ho zapálil, zkusíme ho zase zapálit. Zkusíme mu to střelit přímo do děla. Počkej. Bum. Hej. To bylo normálně... No padej, ne. Já mám normálně ještě víc. Si děláš prdele. All of warships. Slyšíte tu hudbu nahypovanou úplně jak... Kolik mám toho? Jen 11? Tak 7. Hele, ten Nissan AU je úplně nejlepší prostě. Hele. Šižníčky. Kolberg, vidíte, já mám kolberg. Dobrý, co? Potom je Kaiser, Gong, Portikong, Bayern, Heislesau, Bismarck. Počkej, to mají torpéda. Bez kvání. Počkej, to je Bismarck. Odolnost 80, dělostřelectvo 87.
Protiletadlová obrana 52, obratnost 37, maskování 22. Ale tak se na to podíváme na miláčka našeho malého. 135 000. Kamo. A rozložení pancíře. Takhle rudej. Hele. Kamo. Já tam nechám jen ty zbraně. A koukej se. Čekal jsem od toho víc než jen 4. Ale je to Bismarck, takže sakra dobrý zbraně. Vidíte, úplně nejlepší Bismarckík. A víte proč? Tady je nejmenší obrana. To se nepředpokládalo, že se trefí buď do paluby nebo do přídě. A oni se trefili ty letadla blbý do přídě. A takhle skončil Bismarck. Já si vezmu toho Nissana AU. Vidíte, ten má ještě lepší pancíř. Tady normálně na zbraně, 5 zbraní líp. Jsem na tom, hele. Nasal. Hele, jakože já si můžu koupit instalovaný motor. Výkon 26 000. Já se dám tohle vyzkoumat. A jedem! Ano. Ano. Koukejte. Hele. Počkej, kolik natáčíme? 12, tak to už, sorry, ale musím to ukončit. Takže byl s tebou Vašnerka.